Přes 30 vzrostlých stromů se letos na jaře vysadí ve třech lokalitách v Litomyšli. Aktuálně je asi nejzajímavější to, co se děje v autokempu nad Primátorskou hrází. Na třech lokalitách v Litomyšli sázíme vzrostlé stromy, které jsme jako město Litomyšl dostali darem. Přesazujeme stromy, které by místní školky už ani nebyly schopní využít, protože nemají na tuto techniku, aby vydobily takhle velký strom. Takže to je první důvod, vlastně zachránit stromy, které by se jinak pokácely. A druhý důvod je ten, že ten efekt je velice dobrý. V podstatě vy dovezete na místo strom, na který bychom čekali, na tuhle velikost bychom čekali třeba 5-10 let, než by nám ty stromy dorostly do takové výšky. Město Litomyšl zde využívá služby zahradnické firmy, vybavené přesazovačem. Toto zařízení umožňuje větší kořenové baly u stromů, což značně zlepšuje jejich ujímavost. Přesazovač, v podstatě nástavec na traktor bagr, přijede na místo, na místě si vytvoří jámu, tu zeminu odveze a přiveze si zpátky na místo strom úplně se stejným tvarem toho balu. Takže ten strom se může i hned vložit do díry a v podstatě tam i drží tu chvilku, ale samozřejmě kotvení je potom také nutné. Stromy v litomyšlském autokempu jsou nejrůznější domácí druhy. Jeřáby, buky, duby, kaštany, ale také břízy nebo borovice. Zatímco klasická výsadba počítá se sazenicemi s obvodem kmínku od 10 do 16 cm, nyní vysazované stromy mají obvod kmene 25 cm a víc. I když existují rozdíly mezi druhy, obecně ale platí, že čím je přesazovaný strom starší, tím je jeho ujímavost hůře předvídatelná. Takže my jsme sami zvědaví, jak se nám ty stromy ujmou, ale děláme maximum pro to, aby se jim dařilo dobře. Ať už hnojením, zálivkou, správným řezem, děláme maximum, co jsme schopni. U nás ve městě jsme si tuto službu objednali po druhé. Stromu se daří velmi dobře, vypadá vitálně, jako kdyby na tom místě byl od jak živa. Jak už zaznělo v úvodu této reportáže, sází se ve třech lokalitách. První volbou byl prostor znovu budovaného autokempu, kde se v minulých letech muselo vykácet mnoho nemocných jasanů a další zřejmě budou následovat. Dále se budou sázet tři lípy v předpolí místního hřbitova a třetí lokalitou je oblast na Řetízku, kde byla dříve louka a výsadba probíhá na přání občanů v okolí. Tam se sází listnaté stromy a na podzim přibudou ještě stromy ovocné. Letošní rok z hlediska sázení bude pro město Litomyšl rekordní. Nyní se tvoří park u ulice Z. Kopala, kde přijde přes 200 stromů a v letošním roce si myslím, že se zasází u nás přes 350 kusů stromů, ať už se jedná o stromy listnaté, jehličnaté, ovocné. Některé sázení je hrazené z dotací, to je například park u ulice Z. Kopala. Do hodně projektů investuje město z vlastních peněz. My se snažíme, aby každý pokácený strom byl nahrazený minimálně dvěma nově vysazenými stromy. Někdy je to i třemi, to záleží situace od situace.